Dobrý den, v tomto krátkém videu se spolu podíváme na to, jak najít iniciální přípustný tok pro Ford-Fulkersonův algoritmus. Takže ta úloha je taková, že my řešíme úlohu maximálního toku, takže máme daný nějaký graf, který má nějaké vrcholy, nějaké hrany, takže například si dáme nějaký takovýto graf. Takže tady si navrhnu vrcholy, počáteční a cílový vrchol S a T. A jak vy víte, tak každá hrana má přiřazeny nějaké hodnoty, které definují lower bound a upper bound na ten tok, který teče na té hraně. A teď samozřejmě úloha je taková, že když chci v tomto grafu najít maximální přípustný tok, tak Ford-Fulkersonův algoritmus vyžaduje, abyste začali z nějakého iniciálního přípustného. Což je jednoduché udělat, pokud by všechny hrany měly dolní omezení na 0, tak je to jednoduché. Tak to nastartujete se samými nulami a ten maximální tok najdete jednoduše. Ovšem problém nastane přesně tehdy, když nějaká hrana bude mít nenulové to dolní omezení. Pak už není zcela přímočaré, jak ten iniciální přípustný tok najít. Takže teď se tady spolu podíváme, jak obecně v grafech, které mají nenulové dolní omezení, jak právě najít ten iniciální přípustný tok, tak aby jsme z něj mohli nastartovat toho Folda Fulkersona. Takže to řešení této úlohy bude spočívat v tom, že my vlastně řešení té úlohy hledání iniciálního přípustného toku převedeme na hledání maximálního toku v nějakém jiném grafu, který bude mít pouze nulová spodní omezení. Tak pojďme na to. Takže je-li toto můj vstupní graf, tak já říkám, že ten nový graf, říkejme mu G s čarou, bude vypadat následujícím způsobem. Takže ty změny, které tam provedeme, budou následující. My si do toho našeho grafu přidáme dva nové vrcholy, S s čarou a T s čarou, a uděláme následující změny. Přidáme hranu od T do S, jejíž spodní omezení bude 0 a horní bude plus nekonečno. Takže to je první změna. Druhá změna je taková, že si nadefinujeme nové lower a upper boundy pro ten můj graf G s čarou. Takže pro každou hranu z toho původního grafu říkáme, že teď dolní omezení budou samé nuly a horní omezení nastavíme takovým způsobem, že budou rovny horním omezením, co jsme měli předtím v tom grafu, minus dolní omezení původní, co jsme měli v tom grafu. Takže takhle nastavíme teďkon ty hodnoty v tom novém grafu G s čarou. Takže přidali jsme tuhletu zpětnou hranu, nastavíme obecně takováhle horní a dolní omezení v tom grafu s G s čarou. A teďkon přijde ještě jeden krok. Pro každý vrchol v tom grafu V třeba si spočítáme číslo, kterému budeme říkat balanc vrcholů, značme ho jako LV, a toto číslo spočítáme jako sumu dolních omezení z nějakých vrcholů I do vrcholu V, čili sumu všech dolních omezení hran, které vedou do toho daného vrcholu V, a od toho odečteme sumu dolních omezení nějakých hran z toho vrcholu, které vedou někam pryč. Takže přesně následujícím způsobem. Takže když tady máme nějaký vrchol v tom grafu, tak do něj vedou nějaké hrany z nějakých vrcholů I, nějaké hrany odcházejí do vrcholu J a vy právě nastavíte tu hodnotu pro každý ten uzel přesně tímhle způsobem. Sečtete hodnoty všech lower boundů hran, které do toho vrcholu vedou, a odečtete sumu hran lower boundů, které z toho vrcholu odcházejí. Takže tuto hodnotu si spočítáme pro každý vrchol v tom grafu. A někde ta hodnota může být kladná a pro některé vrcholy může být záporná. A teďkon my přidáme do našeho grafu další hrany, které povedou z vrcholu S s čarou, a hrany z vrcholu s S čarou
povedou do těch vrcholů tohohle grafu tam, kde ten balanc LV vyšel větší roven 0. Takže například pokud tady mu vyšla nějaká hodnota kladná, té LV, tak tu hranu nastavíme S čarou právě do tohoto vrcholu a nastavíme jí parametry tak, že má dolní omezení 0 a horní omezení má právě nastavenou na tu hodnotu LV. Tak, a pro ty vrcholy, kde ta hodnota LV vyšla záporná, tak hrany povedou tak, že z toho vrcholu se zápornou hodnotou hrana povede do T s čarou a parametry té hrany nastavíme tak, že dolní omezení té hrany bude 0 a horní omezení bude minus LV. Jo? Takže když ty hodnota je tady záporná LV, tak tahle ta hodnota bude pořád kladná. Jo? Takže když tady třeba vyjde minus 8, tak nastavím prostě horní omezení té hrany VT s čarou na plus 8. Takže takhle nám vznikne vlastně nový graf G s čarou a my teďkon v tomhletom grafu G s čarou najdeme maximální tok naším Ford-Fulkersonovým algoritmem. Takže nejdřív, co já udělám, je, že zavolám Ford-Fulkersona v tom grafu G s čarou a nastartuju ho iniciálním přípustným tokem, který může být samé nuly, že jo? Protože v tomto grafu G s čarou mám pouze nulová spodní omezení. Takže to můžu nastartovat a můžu najít maximální tok max flow v tom grafu G s čarou. A dostanu nějaký maximální tok nakonec F s čarou v tom grafu. Tak, a teď druhý krok. Pokud bude platit, že tenhle ten tok F s čarou, maximální tok v tom grafu G s čarou, bude saturovat všechny hrany vedoucí s S čarou v tom G s čarou, tak pak se dá tento iniciální tok použít pro nastartování Forda Fulkersona v tom původním grafu. A co to znamená, jestli tok saturuje všechny hrany? Tím myslím, jestli tenhle ten tok F s čarou přiřazuje takové hodnoty těm hran takový, že se budou dotékat toho horního omezení. A pokud tento tok teda saturuje všechny ty hrany vedoucí s S čarou, tak pak můžu postoupit dál. Takže když F s čarou saturuje všechny hrany s S čarou, tak pak můžu pokračovat na třetí bod. A to je, že teď si nadefinuju iniciální přípustný tok pro můj původní graf G následujícím způsobem. Bude dán, že ten tok nastavím, že vezmu ten tok, co mi vyšel, a prostě k tomu přičtu ta spodní omezení v tom původním grafu. Tak a dá se ukázat jednoduše, že tohleto bude určitě nějaký přípustný tok v grafu G. A já tento tok vezmu a teď spustím zase Forda Fulkersona s tímto iniciálním tokem v tom grafu G. Takže zavolám Forda Fulkersona v grafu G z tohohle toku F. A normálně zase vyřeším úlohu max flow. A tímto způsobem jsem vlastně vyřešil úlohu maximálního toku v mém původním grafu G, který měl obecně nenulové lowerboundy. Takže toto je všechno pro toto krátké video, jak najít iniciální přípustný tok obecně v sítích, které mají nenulové spodní omezení.